Vážení rodiče, zákonní zástupci, milé děti, jsem moc rád, že vás mohu alespoň touto cestou přivítat na virtuální prohlídce naší školy. Bohužel se nemůžeme potkat přímo tady. Naše škola je dost zajímavá, jsme něco jako tři v jednom. Město Jeseník, a tady tuto radnici jistě znáte, má školu, která má tři pracoviště. Je to pracoviště průchodní, nábřežní a Boženy Němcové. Všechno jsou to krásné školy, které mají nádherné zázemí, ale to podstatné není to zázemí a ty budovy. Podstatné je to, co se děje uvnitř. Jsme základní škola Jeseník, mé jméno je Dominik Liberda, jsem ředitelem této školy. A chtěl bych vás pozvat na virtuální prohlídku, při které se podíváte do jednotlivých prostor, ale i třeba na některé učitele a i třeba na nějaký způsob výuky, jak u nás probíhá. Věřím, že se vám bude líbit, tak jako se líbí nám a jsme na naši školu hrdí. A tak se podívejte přímo sami a udělejte si svůj názor. A těším se, že doufám, s některými z vás se potkáme v září přímo ve školních lavicích. Naschledanou.